Vážení diváci, já vás srdečně vítám u pilotního dílu pořadu Metrobus Express. Jak sami zjistíte, tak v následujících minutách se vám budu snažit prozradit ty nejzajímavější novinky z posledního měsíce v pražské hromadné dopravě. Jdeme na to. Organizace ROPID představila nový manuál vzhledu vozidel PID. V zásadě to jenom doplňuje už dřívější jednotný vzhled autobusu, který se skládá z červené, bílé a modré barvy a přesně definuje aplikaci vzhledu na jednotlivé typy autobusů, včetně umístění jednotlivých log a textů. Stejně se ale pořád jedná jenom o doporučení. O povinném nátěru se uvažuje až při plánovaném přesoutěžování linek v příštích letech. Už teď podobný nátěr používá na nových autobusech většina dopravců. Jediný protestuje samozřejmě dopravní podnik, který tvrdí, že je to jenom podnět k diskuzi a nevypadá to, že se podle toho hodlá řídit. Obec Milovice, kam od elektrifikace tamnější vlakové trati v roce 2009 jezdí přímá vlaková linka S20 z Prahy, se dočkala v prosinci rozšíření provozu i na víkend. A tomu se nyní přizpůsobila autobusová linka 4032, která navazuje na vlak a jakoby MHD rozváží lidi po obci Milovice. Takže novinka je, že linka 432 nyní jezdí večer a o víkendu a navazuje tak nově na každý přímý vlak z Prahy. Na pražském hlavním nádraží se zahájila dlouhodobá rekonstrukce zastřešení haly na starších nástupištích a proto bylo nutno omezit některé osobní vlaky. Linka S7 z Berouna byla všemi spoji zkrácena na hlavní nádraží a jako náhrada byla posílená linka S1 do Úval a linka R4 z Karlova nad Vltavou byla odkloněna na Masarykovo nádraží. Tímto se provázaly linky S4 a S1 a tak můžeme na lince do Úval spatřit i starší žabotlamy. Na hlavním nádraží je aktuálně kompletně uzavřeno třetí nástupiště. Zároveň také stále probíhá rekonstrukce trati 011 z Prahy do Úval, díky které je opět oslabena linka S1 a zároveň kvůli odklonům dálkových vlaků je linka S2. A také samozřejmě změněny jízdní řády všech návazných autobusů. Probíhá zejména výstavba vlakové zastávky Praha Běchovice Střed, která by měla lépe obsloužit Běchovice, na rozdíl od dnešní stanice Praha Běchovice, které je vlastně úplně mimo. Na místě budoucí zastávky už můžeme najít nové nástupiště nebo budovaný podchod. Proběhla několika týdenní rekonstrukce obratiště Starý Hloubětín, při které byl vyměněn povrch kolem vnější a střední koleje z betonových panelů na štěrk, jak můžete vidět na obrazovce. Vnitřní většinou nepoužívaná kolej zůstala beze změny. V rámci této výluky byla tramvová linka 8 ve špičce prodloužena na Lehovec a mimo špičku zkrácena do jinak nepoužívaného blokového obratiště Harfa mezi nádražím Libeň a Kabešovou. Byla zahájena několika měsíční oprava tramvové trati v Holešovicích. Jestli tvrdíte, že tam už několik výluk bylo, máte pravdu, ale tentokrát se rekonstruuje snad poslední úsek kolem křižovatky ulice Plynární a Argentinská. Díky tomu nejsou odkloněny jenom tramvaje, ale i autobusy, které nyní jezdí převážně po novém Trojském mostě. Z tramvají je 14 odkloněná z Dělnické na Palmovku, 24 končí na výstavišti Holešovice a 12 jezdí přes Vltavskou. Náhradní autobusy jsou dva, pro východ linka X14 a linka X24 pro západ a navíc jezdí samozřejmě na výstaviště i linka 17. Výluka bude od poloviny března pokračovat druhou etapou, kdyby snad měla být zavřená trať jenom mezi Ortenovým náměstím a nádražím Holešovice. Dopravní podnik oznámil oslavy 140 let MHD v Praze z pustí webové stránky mhd140.cz, kde jsou k nalezení různé zajímavé informace a představil program složený z mnoha akcí, jako jsou přednášky v Pražském království železnic, výstavy o provozu MHD a také autobusový průvod Prahou v červnu a tramový průvod v září. Taky založil databázi tzv. Dopraváckého slangu, kde už teďka najít hrozně moc různých neformálních slov z dopravy. No a na začátku měsíce oznámil ROPID konečně změny linkového vedení při otevření nových stanic metra v Dubnu. Návrhu změn se měnila trasa většiny tramvových a velké části autobusových linek po celé Praze a městské části měly několik týdnů na podání připomínek. Z nejzajímavějších změn můžeme jmenovat prodloužení linky 118 s Trahovským tunelem do Davids, navrácení linky 12 na nábřeží, zavedení nové linky 2 z Prahy 6 přes Holešovice, Palmovku až do Hostivaře, o kompletní vypuštění denních autobusů z obratiště sídliště Stodůlky a samozřejmě pak taky dílčí změny na Evropské ulici. Prozíchá se dokonce, že zveřejněný změn nebylo úplně plánované. Ale stalo se tak a hned se samozřejmě na ROPID snesla vlna ohromného odporu, proč musí být změny tak velké, když se jen trochu prodlužuje vnitro. Ale nutno podotknout, že až na několik detailů to vypadalo, že tentokrát změny opravdu povedou k lepšímu. Pražský magistrát ale změny po chvíli zavrhnul, ohlásil, že se nic takhle měnit nebude, a tak ROPID připravil jenom decentní změny v západní oblasti Prahy. U tramvají je jenom zrušená linka 2, u autobusu jde zejména o zkrácení linky 119 nádraží Veleslavín, zkrácení linek z Horoměřic, Nebušic a Tuchoměřic na Pořislavku,
dílčí změny v oblasti stodůlek, prodloužení linky 191 na letiště, nebo prodloužení příměstských linek ze Zličína a stodůlek přes Motol na Vypich. Linka 118 zatím nepovede starovským tunelem, ani ten bus nedostane žádnou náhradu za zrušenou linku 218. Tyto změny jsou finální a těžko říct, jestli se ty původně plánovaný někdy aplikujou. Odkaz na kompletní změny je v popisku videa. Kromě dalších menších výluk v Praze proběhla jednodenní výluka ze stávky Libocka kvůli záboru Proježáp. Vážení diváci, já vám děkuji za sledování tohoto videa. Napište prosím jakoukoliv odezvu do komentářů, sdílejte tohle video, jestli se vám líbilo. A já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj.